Já jsem úplně bavil, že to šlo v trase. Protože lidi, já jsem extra. Vítám vás u prvního videa, úplně nového videa z Minecraftu. A omlouvám si za menší lagy. Ještě originál Minecraft ještě nejednám. Nějaký video budu vyprávět. Takže se těšte na tady. Dneska jsme v gameovom serveru. A já musím jít a za chvilku jsem zpět. Ok lidi, a jsem zpět. A dnes měl jsem teda jídlo. A dneska bychom se mohli dělat vlastně Bed Wars. Doufám, že nebude moc slyšet tady zvuk. Omlouvám se teda ještě jednou za lodi. Když budete slyšet moji klávesnici, nějaký ty myšku a něco. Prostě všechno, jestli budete slyšet, tak všechno. A omlouvám se, jestli budete slyšet pozadí. Vlastně víc. No. Každopádně, my si tady půjdeme na půjdu hostové. Nikdy nebudeme hackovat, i když my zmi máme. To nikdo není. Tady. Dobře. Tak my půjdeme tady dolů. Fuck your shit. No ani 11 no. Ok, tak si vezmeme tak 13 sakra. Ne, já chci být sám. Ok, jsem extra. Když tak nevíš, ne, originál si to. No, že to bylo proti umět, se strašně lek. Jsem. Jsme tři. Nevadí, no. Každopádně tady ta let's play série bude každý den vycházet, takže se máte na to těšit. Musíte koukat na slavní tebere a můžete koukat na mě. Když tak budu na YouTuberingu, se tam podívat a můžu natočit takový menší sestřih. Ale když si jmenuji Maxter Games, tak to asi nebudu točit. Ok, a jdeme do hry. Ok, tady z první budu první, to má železo. Budu první, to má železo. Chci. Ha, mám 3, a v nich jem železo. Neumíte, hekuju, kecám. Já mám hekovat, ok. Nebudu si dělat dementa. Když já dement jsem. Oh my god! Takhle. Jo, dobře, teďka to pospíšíme. Ne, kámo. Zkoušíme nějakou hru vykladání. Jo, super. Teďka si koupíme nějaký už můžeme zkusit tady to domyšlenku. Tohle. Ještě jedno, pojď. Dobrý. Ty si naštěstí nějaký jiný. Vypadá green. Super. Si jedno takové pro okrasu jako vytvoříme. Tam místo.
Hej, co ty jsi? Co ty jsi, co ty? Joši, ne! Dobrý. Co ty jsi? Teda omlouvám se hodně za ne, já vlastně nemám lagy. Ono se mi to laguje vlastně samo od sebe. Protože točím. A točení zatěžuje prst. Počkat, tady nevím, někoho počkat. On ne, ten toho bude litovat. Co umře? Pojď sem, puťa, umře. Puťa. Ok, tak tohle se trochu ale zatím bychom mohli jako udělat materiál krásně. Ok. Pojď sem. Omre, chcípne. To je hacker, kámo, nějaký. Nikdo u nás nebyl. No, prostě hackujou, samozřejmě. Šmejdi. Co budu jíst? Vy mi nedáte ani jídlo. Tak dík. To mi to teda dá 13 jablek. Ok, na někoho bychom se měli dostat. Zničený postel. Vlastně mohl bych to udělat rovnou. Ale to by bylo moc složité. Vlastně extra. Takže když tak do popisu vám dám můj channel, který se jmenuje Vrtík. Ten Vrtík. Tak jdeme k tomu. Pojďte! Hek! Trefil jsem ho? Já jsem se... Nekamo! Chcípne! Já jsem se ho strašně lek. Prosím, umře. Ne! Tak ok. Tak, uvidíme se u další mapy. Takže tak, ok, už jsme tady na mapě. Dáme se tým. Tým asi letting. Ok, jsme Maxter a jsme tým červený. Ok, Maxter je nej. Ještě jeden green, please. Oh my god. Omlouvám se tam dole, na pozadí, jestli budete slyšet moc. Babu. Hej kámo, jak jsi tam dostal? Hacker, já jsem hacker, já jsem se tam dostal. No, hacker. Ok, babu, jak se je? Jo, dobře. Ok, hoši, si jdeme jako... Si mám takový píkem, počkám stejně na ještě ten bronz. Já točím, hoši!
čím uhněte. Jaké ví to čím uhněte. No, 3. OK. Mamma mia. Nevadí. Tak 2, vlastně 4 si můžu udělat. Tady takhle. Takhle. OK. Proč to děláme, ty jsme ještě neví. Ještě pořád s mámou. Ale máma se na to. Tak jdeme si. Kámo, už mě neba. Ej. Kámo, já chci podkopat. Ale on už má goldy, to je nějaký hacker, ale jako, to uznejte. Napište do komentářů, jestli tohle je to hacker. A rovnou! Teďka, jak jsem to teďka řekl, tak neta. Ok, já si pamatuju, co říct, protože s ním. Ok, tak si vezmu máš, nejenže protože je to nudí. Prostě jak vidíte, tak možná to stále nepůjde. Oh my god. Kámo, to se mi to nelaguje. Jo, super! Vezmeme si ho znova. Jo, dobře. Kámo, ty seš chytaj. Seš chytrej, vesničané. Hej ty! Haste. No. To si za mě děláte srandu. Ale ty já už jsem si ten meč koupil. Jaj, to je strašné. Tak vidíš, meč? Ha, a ty ne? More. To je demant! Je to prostě demant. Největší. Ještě ho. Ještě je to demant. Demanta! Okay. Já si koupím za chvilku. Au! Krupač! Au! Ok, jdeme si koupit to. A jdeme si to koupit. A nějaký jídlo si ještě koupím. A tady je nějaký bronz. Ten si vezmeme. Ten nám bude sloužit k jídlu. Ok, tady je ještě větší bronz. No. Já mu to nechci. Když jsem mluvil, jste mi museli někdo potkat. Budeme kolik krásně. 3. Já si tady neprděl. Tak. 50. Co se jenom bouchlo, já se bojím!
prosím, kde zabije mě, ne, kec. Samozřejmě. Dobře. Jo, tak jako mě je to jednoduchý. Proč ne? Kámo, já chci z vás. Tak pojď! Ne, to nechci být sám. Já se bojím! Ne! Tady sám nechci být. Prosím, kámo! Ne! Prosím! Já nechci být! Okay, let's go to the extreme edge level 3. Myslím asi určitě. Okay. Já si zase koupím. Jo. Dobře. Jo. To jsem pochopil. To nepochopil. Chcíplej. A mě zbere. Jo, super. A byla se raz taky trochu nechcípaný ještě viděl. Kámo, bych spadnul. A jsem lama. Já lavlavý. Jdu se nasrat. Já umřu. Prosím. Naše sračka. Co je to? Já nejsem takový těmek, jak si myslíš. Co ty? Ok, ještě mám, že jsem to tak nebudu. Ok, ještě jsem to neřekl. Jo. Oh my god. What I'm doing? Oh my god, to jsou ty vagabundy. Nepochopne. Ne, tohle to prostě normální nikdy nebude. Jo. Co to se pravilo? Jo, to jsou ty moje bugy. Se zvukem a ze vším. No, musím muset. To bude sranda. Aspoň mám smysl. Aha. Jo. Pojď sem. Jo. Jen se bavní. Jen se bavní. OK. Dvě minihry. Tohle by bylo asi pro naše všechno. Já se s vámi loučím. A zdar. Nezapomněte like, odběr.
Jestli se vám video nelíbilo, dejte mi like a ahoj!